Bruce Lee byl první čínská herecká megahvězda, kterou znal celý svět. Výdělky z jeho filmů bychom mohli srovnat s takovými kasovými trháky, jakými byli Titanic nebo Piráti z Karibiku. A jako jediný dokázal porazit svého žáka Chucka Norrise. Samozřejmě jenom ve filmu. Natočil pouze 5 celovečerních filmů, ale i to stačilo k tomu, aby se stal navždy legendou. I když to vypadalo, že roste spíš pro šibenici. O něm se tvrdí, že byl velký rváč, že se vlastně rval na ulicích, že byl poměrně jako těžko zvladatelný dítě, že mu dokonce hrozilo, že půjde do vězení nebo do pasťáku. Místo pasťáku Amerika. Kruh se uzavírá. Bruce Lee se narodil v San Francisku, když byli jeho rodiče s čínskou tradiční operou na turné po Americe, ale vyrůstal v Hongkongu. Teď je Bruce Lee 19 let a s pár dolary v kapse připlouvá zpět do rodného města. Za sebou má roky studia a tvrdého výcviku bojového umění známého jako Wing Chun, ale tomu nestačí. Vlastně začal vymýšlet vlastní styl bojového umění, vyučovat ho, propojovat různé styly, velmi jako mísel vlastně i západní, východní vlivy. Pěšinku do Hollywoodu mu vystříhal kadeřník filmových hvězd Jay Sebring. Ten si všimnul Bruce Leeho při jeho exibici na mezinárodním turnaji v karate a domluvil mu schůzku s producenty. Ti byli jeho uměním doslova unešení. Asi stejně tak zapůsobil na Lindu Emery, krásnou studentku, které dával lekce bojového umění. Ta si ho po roční známosti vzala za muže. Bruce Lee byl ve své době naprosto výjimečný člověk. V první řadě byl skvělý bojovník kung fu, byl výborný kaskadér, tím, že byl taky tanečník, tak měl takový ten vysoký pohybový intelekt a v neposlední řadě byl skvělý choreograf, že on si všechny ty bojové scény stavěl sám. Bruce Lee dostává spoustu malých epizodních roliček, učí se filozofii a píše básně. Známý se stal coby představitel kata v seriálu Zelený sršeň. Asijská bojová umění teprve dobývala západní svět a Bruce Lee se měl stát jejich největší ikonou. On byl nucený absolvovat několik velmi drsných soubojů v době, kdy začal vyučovat v Americe nečíňany, což vlastně ta čínská komunita nesla velmi těžce. Tak ho vyzvali několikrát na souboj, on všechny souboje vyhrál. I said, empty your mind, be formless, shapeless, like water. Now you put water into a cup, it becomes the cup. You put water into a bottle, it becomes the bottle. You put it in a teapot, it becomes the teapot. Now water can flow or it can crash. Be water, my friend. Vymyslel vlastní bojové umění Jeet Kune Do, které má dnes žáky po celém světě. Svým legendárním úderem One Inch Punch dokázal svého soupeře srazit na zem jedinou ranou. Takzvaný One Inch Punch je hrozně komplexní úder, ke kterému potřebujete pevnost celého těla, jako kdyby tělo mělo pracovat jako jeden sval, nikoli pouze úder rukou. Mezi jeho žáky patřily hollywoodské hvězdy takového formátu jako Steve McQueen, James Coburn či jeden z Bondových představitelů George Lazenby. Tvrdý drill každý den, to byl recept Bruce Leeho na úspěch. V tomhle on je vlastně výjimečný, že šel za hranice toho, co tenkrát bylo možné, ale hlavně to uměl prodat i jako filmově, protože jako dělat to jako sport je jedna věc, ale umět to postavit, ty choreografie vymyslet, udělat to pro toho diváka tak zajímavý, tak v tom byla ta jeho výjimečnost, že byl i skvělý choreograf. Filmy Bruce Leeho nejsou jenom o perfektně zvládnutých bojových scénách, i když o něj jde divákovi především, ale mají také emancipační charakter. Lee hraje dělníka, který se bouří proti japonským utlačovatelům, nebo emigranta bojujícího proti italské mafii. Posiloval národní čínské sebevědomí, ale přitom on nepůsobil jako typický Číňan. On vlastně překonával rasové předsudky tím, že nevypadal jako typický Číňan a byl velmi sexy na svoji dobu. Kariéra Bruce Leeho byla v 70. letech na vrcholu. S Lindou už má 2 děti, dceru Shannon a syna Brandona. Nabídky se hrnou z Hollywoodu i z Hongkongu, kde je opravdovou megastar. Velký šéf, Pěst plná hněvu, Cesta draka a Drak přichází. Filmy, které z něj udělali ikonu bojových umění. Premiéry svého prvního velkého amerického filmu Drak přichází se však Bruce Lee už nedožil. Dneska už jako téměř s jistotou můžeme říct, že to byla velmi banální, náhodná, smrt nešťastná,
kdy on trpěl bolestma a zase nějaký tišící lék proti bolesti, na který měl alergickou reakci. On to nevěděl, že dostal alergickou reakci, nevěděl, že prostě ten lék obsahuje tu látku a dostal jako silný otok mozku, právě jako nesmírně závažný a to umřel během krátké doby. Roztočený film Hra se smrtí byl dokončen o 5 let později s jiným hercem. Spekuluje se o tom, že ho zabila mafie, se kterou měl několikrát v mládí potyčky. Prý ho zabil dotek smrti Dim Mak, po kterém se umírá až po několika dnech. Lékařská zpráva však hovořila jasně. Bruce Lee zemřel ve svých 32 letech. Pro bojová umění udělal nejvíc, co mohl. Věnoval jim celý svůj život.